Všichni, já vás vítám u nového videa, u nového vlogu. Dneska je sobota, my se s Viktorkou koukáme na pohádky, teď konkrétně na princeznu Sofii, kterou můžete za mnou vidět. Viktorka ji úplně zbožňuje prostě, jako Viktorku Sofii, teda princeznu Sofii. Úplně ji hrozně zbožňuje. A čekáme za chviličku, od 10 mají na Disney Channel nová pohádka Elena z Avaloru a mělo by to nějakým způsobem navazovat na tu princeznu Sofii, protože vy, co máte malé děti a mají rádi princeznu Sofii, tak určitě víte, že vlastně Sofie má amulet z Avaloru, takže by tam měla být nějaká ta spojitost, takže čekáme, až bude 10 a budeme se dívat teda na tu novou pohádku. A při té příležitosti mi Disney Channel poslal, nebo Disney poslal balík pro Viktorku, kde by měly být nějaké ty věci. Jakože je to premiéra, tak by tam měly být nějaké věci pro Viktorku spojený s tou pohádkou, takže jsem na to zvědavá. Sice je to pro Viktorku, ale chtěla bych to otevřít i já, takže se těším, až to otevřeme. Ale nejspíš to dám asi až po té pohádce, přece jenom aby koukala na tu pohádku a nezajímala se o ty věci. Za chviličku bude ta nová pohádka, viď? Těšíš se? Dám furt de Sofii. Potom pojedeme na Natálce, jo? Ano? Ne. Potom, no. Natálka, kdybyste nevěděli, tak na... Ježišmarja. Tak to vypadá, že jsme úplně hrozně kruhy potočili. Ne. Kdybyste nevěděli, tak Natálka je Viktorky kamarádka. My tam jezdíme každý týden a jak se nevidějí, tak je zle. Tak je zle. Takže tam musíme každý týden jezdit. Buď jezdí oni k nám, nebo my k nimi se také střídáme. Nebudeš tancovat? Ne. Co? Ty vždycky tancuješ? Na zemi, ne na gauči. Šup, ty než se rozto, tak už bude konec písničky. Tak už je po Eleně, já jsem ji tam pustila zpátky Sofii, protože Sofii to je prostě její. Mně se ta pohádka líbila, musím říct, opravdu je pěkná, hezky zpracovaná. Nakonec ta souvislost s tím amuletem byla taková, že ten amulet byl původně její. Ho dostala vlastně k narozeninám. A pak jednoho dne, když je napadla nějaká čarodějnice, já jsem zrovna dělala oběd, tak ten amulet jí vlastně ochránil tím způsobem, že jí vtáhnul do sebe. Tak tam byla souvislost s tou Sofií, že vlastně měla ten amulet s tou, toho Avaloru. A mně se to moc líbilo a už asi Viktorce dám ten balík, protože jsem fakt jako nedočkavá, vím, že jí to asi nějak teďko nezajímá, ale až jí ukážu, že něco pro ní mám, to bude něco. A dáme ten balíček, otevřeme ho, podíváme se, co tam je. Ano. Ano, tak jo, tak máma ho přinese, ano? Jo. Tak jo. Koukejte, má tam i krásně jméno. Otevřeme ho? Sama? Ano. Sama asi těžko. Tak otevřeme ho. Už máme. Tak načatej, tak se můžeš otevřít. Tak pojď. Šup. Teď chceš se koukat. Otevři si ten balíček, tam něco máš? Ano. No tak šup. Tenhle ten balíček. A nemleskej. Co tam bude? Máček. Co? Máček. No, to budeš mít největší radost, veď. Tohle není ten dárek, prosím tě, to není ono. Rozbaluj dál. Vitinko, to není ono. Ještě rozbaluj. Pojď tady, ještě něco máš. Dívej. Co to je? To je to žezlo, veď, její. To není namalování, to je žezlo. Dívej. Ninja. Dívej, tady ona ho drží takhle. Drží. Tady máme žezlo. Ukáž, co tam je dál. Koruna. Koruna. To je na hlavičku. Chceš to rozbalit? Vyndat. Tak počkej, mamka, jestli ho jednoduš vyndá. Pomoc. Počkej, takhle ne, brouku. Hele.
podívej. Koruna, počkej, já ji vyndám takhle z toho a to bude muset ustřihnout. Tak počkej, mamka ostřihne, jo? Tak, koukej. Počkej, počkej, to je také na hlavičku. Chceš se vidět? Tak dívej. To je, viď? Máš takhle korunu? Korunu, no. Mamka ti pak líp nasadí, jako to máš blbě nasazený. Je mamka to jednou... Ne, žádný natáčení. Tak, budeme zase dál rozbalovat? Ano. Dobře. Šup, budeme dál rozbalovat. Ano. Hele. Dívej, co tam ještě je. Šaty! Ty jo! To měla na sobě, viď? A koukej, tady Elena. Ano. Vyndat. Vyndat zase? Ano. Tak jo. Tak počkej, jo. Ukáž. No ty jsi hotová, Elena. Ty jsi hotová, Elena. Počkej, ti to ukážu. Dívej. Podívej. Tak šaty máš. A korunu? Korunu. Korunu máš, viď? Já. Ty? Ty jsou pěkný, veď? Já. No. Ty jsi kočka. Chceš kočka? A ještě to žezlo. Chceš si ještě to žezlo? Tak počkej. Máš takhle to žezlo, veď? Teda. Tobě to sluší. Ne, tebe zajímá Sofie, veď? Vitinko. Líbí se ti to? A jak se říká? Ne, prosím. Děkuju. Děkuju. Teda. A pojď, ještě tady něco máš? Ještě si pojď rozbalovat. Hele, a tady je nějaký ten bloček. Koukej, a je tam Elena. Hana, číst. Číst? To není knížka, to je takhle bloček prázdnej. Mat. No, tam si můžeš malovat. No. No. Šaty. Šaty. A hele, a tady ještě něco. Tady jsou nějaký samolepky. No. Samolepky, to je tvoje, viď? Tvoje. No. Tohle je nějaký tetování? Nebo co to je? Jo. Nějaký... tetování. Na to jsi ještě malinkatá na tetování. A hele, tady je taška. Koukej, Vito. Potom si budeš malovat, teď ještě ne. Ještě tady něco máš? Dívej, tady je taška. No, taková pěkná. Hezká ta taška, vy? No. V tom můžeš nosit nákup. Až budeme vyndavat nákup z auta, tak to v tom můžeš nosit. Hele, a tady máš ještě tu potvůrku, jak se to jmenovalo? Vím, že jedna tam byla Luna, myslím, co jsem tak postřehla. To můžeme postavit. Postavíme ho? Ano. Chceš si ho postavit? Ano. Tak pojď. Maminka pomůže. Tak, a už jsme tu potvoru postavili. Žádná sranda, veď? Viktorko? Na? Vitinko? Na? Tak ho máš postavený ho už. Líbí se ti věci? A mi to taky, moc ti to sluší. To bude táta koukat, až přijde z práce, veď? Že? No. Chceme teda
teda moc poděkovat za takový pěkný balíček, co nám přišel. Kytarce to strašně sluší. Pojď, jo.